Capone, la finita, chico. ¿Cómo viene?
Oh!
toplarsa kim yiyor? Hemiş yok. Ama bu bozor kurda o şeyden hemiş mi bana? Ona ne olur? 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 Ona ne Za toho, jo? Za Matyho. 16, 16!
leci! Generalo! Ej, tam to říkám, kurva! Máme, co vědí tam? Ať si to pak pustí a uvidí. Ať si to pak pustí.
Ty vole. Tak jako on nekoukal, ty vole. Jsem měl písknout. Za co ty to bylo přes míš, ty vole? To bylo přes míš, ty vole, tak co ti je vrátit do brány radši, hej. Co mu dáš kartu? Co mu dáš kartu? Přesně tak. Ty píče. On zdržuje sám sebe. Úplně to je. Já myslím, že můžu za chvilku dát tu kartu. Ale podle mě to bylo přímo přes míč tady. No trošku, ale myslím, že byl první míč asi. To já neříkám, ale nebylo to zase tak hrozný asi. Určitě ne, no. Výborně, výborně. Asi jo. Máte z klidu.
To je fakt kokot. Opatrně, jdeš z špatný strany. Roh. Jo! To máš na ty kezi, ty frajere, ty vole. Hey,
Ano, ty vole, vedete Venus klapný do prdele. Pidu, pidu. Vede to. Tak vás to ještě nechá líbit, ale... Yeah.
Co si děláš, prdel? Jako dobrý je to stěch. Come on!
Ty vole, co to je? Své zvýhody, nevýhoda, ty vole. Yeah.